Miriam Kolodziová porazila v první kole Supercupu v Přerově svou soupeřku Karolínu Novotnou 2x6-2 na sety. A jak jste viděla ten zápas? No, tak my se známe, trénujeme ve stejném klubu, vlastně tak nedávno jsme spolu hráli sparring, takže tak nějak jako bychom obě věděli, co na sebe máme hrát. Já nevím, no, tak jako asi to bylo tím, že já jsem si možná víc věřila na Kaju, ale nedokážu takhle říct. No. Tím, že jste vlastně čtvrtá nasazená na turnaji, tak byla jste favoritkou toho zápasu, i s tím jste do toho šla? Ne, tak jak říkám, já Kaju znám, umí zahrát prostě dobrý zápasy, umí taky zahrát jakoby nějaký zápas špatně, takže to spíš jako by jsem věděla, že když půjdu na kurt, podle toho, jak bude Kaja hrát, no, když tam bude padat, tak bude těžký, když se vlastně bude kazit, což dneska docela kazila, takže to bude pro mě lepší. Vy jste ten zápas měla od začátku do konce ve své režii, nebo to tak aspoň vypadalo, tak souhlasíte, nebo tam byly nějaké momenty, kdy vás výrazněji potrápila? Ne, tak vlastně první se tam jsme se tahali ten druhý game, mohl to být vlastně 2-1, 2-0 pro mě, bylo to 1-1, no, a tam si myslím, že se to pak, to bylo 1-1 a pak už ten set byl vlastně v pohodě, no, ty gamy, tak nějak jsem si pohlídala, bylo to v pohodě a pak ten druhý se byl 0-2, ale to bylo spíš tím, že trošku foukal vítr a pak to teda bylo hrozný, že se nedalo odhadnout, kam ten míček spadne, ale pak zase v pohodě, no, 2-2 a pak se hned hrálo, takže 6-2. Myslíte, že jste ušetřila i nějaké síly třeba, když to byl celkem rychlý zápas? Jo, tak toho jsem měla docela hodně, takže jsem ráda, že to bylo docela rychlý, co se mě ještě dneska čeká debl, ale to už je taková jenom na pohodu, ten debl. V tom deblu budete hrát proti prvním nasazeným, takže berete to opravdu jenom jako zpestření, nebo máte nějakou touhu? No, já to tak nějak beru, tak jako, že si srovnám údery trošku, zase vyjdu si tady terminusy, ale tak nějak, jakoby, že bych to tady jako hrozně hecoval, že musím vyhrát, to ne, jako, když to vyhrá, to bude super, a když prohrám, no, tak si nic není. Vy jste tady vlastně už před 2 lety vyhrála 4 hry po boku Markéty Vondroušové. S tou jste dokázala vyhrát ještě juniorku na Grand Slamech v Paříži a v Austrálii. Tak berete to jako třeba takovou motivaci dotáhnout se zpět na tu její úroveň, abyste si s ní ještě mohla zahrát? No tak Maki vylítla hrozně rychle, jako určitě si to zasloužila, protože fakt hraje dobře na to. Já jsem teď teda, no, jsem spíš bylo pár míst, jako, nebo hodně míst spodní, no, ale uvidíme, když se mi bude dařit, možná kdybych něco trefila, tak si zlepším sebevědomí a uvidíme, jestli k ní dotáhnu. Zpátky ke dvouhře. Ve druhém kole narazíte na Nicole Gantinovou, která tady proletěla prvním kolem velice rychle, vyhrála 6-1, 6-0. Víte, co od toho zápasu očekávat? No, já jsem ani neznám, nějak třeba z juniorů nebo takhle. Ani jsem ji se nikdy neviděla hrát, no, takže uvidíme zítra, jak se to vyvine při zápase. Tak děkujeme, ať se daří. Děkuji.